Čauec, hauec. Dáme si, ne demo, ale vítám vás tady teda Jarda. Tak dáme si raketovýho dětko. Tak. No, co jsem to dal? Pardon. To nechci. Story. To bolelo. To bolelo. To. Tak. Jdem se prát. Kdo to řekl? Táta. Ahoj, to bole. Sice ani nevím, co tam bylo za otázku, ale dáme restart. Jaro, pojď se prát. Jaro, pojď se prát. Tolik prachu. Pojď se prát. Počkej, Natys. Omlouvám se, to je můj brácha Natysek, já vám ho klidně ukážu.